Zdravím všechny modeláře i železniční nadšence. Já si tam u dalšího videa. A jak vidíte, tak dnešní video bude trošku netradiční a zároveň docela speciální, jelikož vám dnes ukážu svůj nový projekt, do kterého se chci pustit. Vidíte teď tady, že tady mám panel z motorového vozu řady 810 a ptáte se asi, jak se sem dostal, jako v podstatě, jo, jak se mi podařilo získat tolik komponentů. Minulý týden na mě vyskočila jedna nabídka na Aukru, kde pán nabízel právě tento ovládací panel. Vidíte, že ten panel je komplet, ukážeme si to detailně všecko. Znamená od středového panelu po ty veškeré boční panely, brzdiče, rychloměr. Vidíte, že jsou tady i všechny ty měřáky, ať už otáček, či tlaku nebo teploty. Jsou tam veškeré přepínače, vidíte, že v podstatě nic na tom nechybí. A pán to tam nabízel za nějakých 15,5 tisíce. Psal tam i sám, že se toho panelu s těžkým srdcem zbavuje, což se mu na druhou stranu vůbec nedivím, protože zbavit se něčeho takového byl bych asi na tom dost stejně. Kontaktoval jsem ho, jestli by bylo možné tu cenu nějak jakoby snížit, a nakonec jsme se domluvili na 13,5 tisících korunách. Já jsem mu to teda odsouhlasil, protože nechtěl jsem dál čekat, prostě ne každý den se vám poštěstí, že byste našli, nebo někdo prodával takhle kompletní panel motorového vozu. Ale vzal jsem to a dneska je to teda tady. Takže si to všecko detailně ukážeme. Jdeme tedy na to. Tak, máme tady ten středový panel, takže vidíte, je kompletně celý osazený veškerými tlačítky, znamená, tady máme tlačítko bdělosti, tady máme přepínač dveří, kontrolku otevřených dveří, dále tady máme dálková světla, pískování, houkačku, tady dokonce vidíte už sami, že ten panel je novější, takže tady už i přibyla, myslím si, že to je píšťala, nejsem si jistý, ale klidně napište do komentářů, kdyby to bylo něco jiného, ale mně to vypadá jak píšťala. Máme tady potom další přepínač, tady přepínač na jízdu, tady to se dává na jízdní režim, to znamená, když potom s ním potřebujete jet, tak čekám, že tady to je jakoby neutrál a tady to je jízda, jo. No já neříkám, že to je přepínač směru, spíš jenom taková pojistka, bych řekl, jo, nejsem si jistý, ale jdeme dál. Vidíte, je tady už ten novější otáčkoměr, takže původně tam byl takovýto kulatý. Dále, co se na tom novějším panelu přemístilo oproti tomu staršímu, je to, že tyto kontrolky těch jízdních režimů v podstatě, když jste zvyšovali výkon, tak se vám vlastně postupně rozsvěcely ty stupně, tady ty kontrolky, tak ty původně byly tady takhle vertikálně daný a nebylo ani tady to nouzový stop. Dále tady máme kontrolku zabezpečovače a samozřejmě ještě další věc, jak jsem se bavil tady o tomhle tlačítku, tak původně na tomto místě byl tady ta kontrolka toho požáru, tady C, jo, takže ta byla tady. Co bych určitě chtěl ještě doladit je, že tady ta kontrolka byla červená, tady vidíte, že mi chybí tady ta červená hlavice, takže to budu muset dokoupit. To samý i sem, tady má být taky červená.
takže to musím dokoupit, jinak pokud by vás to zajímalo, jsou od Schneideru, Schneider Electric, tak jsou do průmyslové techniky, jsou docela dost drahý, ale sehnat se dají. Tak, dále tady máme ten levý panel, takže opět vidíte, že tady vůbec nic nechybí, jsou tady původní popisky, jsou tady veškerý ty přepínače, už je velká pecka, samozřejmě jsou tam i ty kontakty, to si ukážeme, jo, vidíte, je to fajn. Co dalšího budu muset si pořídit, tak novou hlavici s klíčkem na tady to přepínače řízení, jelikož nemám k němu klíček prostě, jo, to je bínu zase, ale není to nic jakoby tragického, že byste to nedalo řešit, samozřejmě řešit se to dá, ty hlavice se prodávají taky, zase je to Schneider, jsou dost drahý ty hlavice, já jsem koukal, že se pohybují od 500 do 700 korun, takže jsou docela drahý, ale chtěl bych jít tam každopádně. Tak, co jsem ještě neřekl u toho středového panelu, tady mám i tu lampičku originální, co tam byla, což je taky velká pecka, a i ta konstrukce prostě, jo, kompletní, jo, takže je to takhle komplet a vypadá to prostě úplně úžasně. Dále tady máme kontroler, znamená tím v podstatě buď snižujeme nebo zvyšujeme výkon. Já když ho takhle vezmu do ruky, tak v podstatě jo, vypadá to takhle. Je to od MSV elektroniky. Takhle položím, si to můžu líp vzít. Tak. Jo, takže takhle to nějak vypadá, vidíte, je tady hezký schéma čitelný. Vypadá, že nebyl ani nějak extra používaný, samozřejmě ten vršek vidíte, že tady je zrzlej jakoby trochu, ale to se dá očistit, to není asi problém. Ale jinak vypadá docela dost zachovalé, samozřejmě je to už ten novější řídící kontroler, takže je to i jednodušší s tím pracovat. V podstatě ještě jsem vůbec neřekl princip, nebo spíš na co to bude vůbec, jo. Mám v plánu stavět trenažér pro Open Rails, takže toto na to použiju, bude to prostě panel z 810, zároveň 810 je i můj vlastně nejoblíbenější motoráček, s kterým jsem jezdil jako malej, takže je to i taková hezká vzpomínka, postavit si prostě ten kokpit celý v podstatě, tu řídící desku celou s těma panelama, je splněný sen. Se podíváte, tak tady mám i náhradní spínací i rozpínací kontakty a i ty signálky, což je další výhoda, protože pak když se vám náhodou něco poškodí, ať už nesprávným zacházením nebo tam nepustíte to, co tam pustit máte, tak je fajn, že se to bude dál vyměnit. Co tady máme dál? Máme tady ten boční panel, znamená, vidíte zase, že je kompletní, jsou na něm veškerý tlačítka, kontrolky, přepínače, že tady je klasika, přepínač směru. Tady bych řekl, že tady to by měl být zámek dveří. Nejsem si jistý, jestli tady to souvisí s vysílačkou, to netuším, ale jsou tam nějaký reproduktory, když tak napište do komentářů. Tady ten přepínač souvisí s nějak přepínáním jakoby výkonu, jakoby jízdních režimů. Jestli se nepletu, protože vím, že když máte nějakou více vozovou soupravu, tak se nějak ty režimy tady přepínají. Ale taky netuším přesně, jo, takže zase budu rád, když napíšete do komentářů. Tady potom klasika, stop tlačítko, start tlačítko, kontrolka baterií. Tady potom máme přepínač ventilátoru
A tady máme zabezpečovač, takže zase klasicky přepínání. Tak. Jinak opět, nejsou to jenom hlavice, je tam zase všechno, jo. Vidíte, že to je všechno osazený, nic tam nechybí. Takže zase fakt věc dobrá, která pomůže se přiblížit víc k tomu cíli, kam to chci dotáhnout. Co mě zajímá, nevím, na co je tady ta páka. Kdybyste nevěděli, je umístěna vedle tady toho panelu. Měla by být někde tady takhle nahoře. A netuším, na co slouží, jo? Takže tak zase napište do komentářů, vážně nevím, na co je. Jestli to souvislo nějak se vzduchem, netuším. Dále tady máme, dostal jsem tady voltmetr od pána, ještě původní, což je taky paráda, ten tam určitě použiju. Jo, ten vypadá moc pěkně. Takže další hezký bonus. Tady máme další část panelu. Tady je tlačítko manipulačního pojezdu. Netuším přesně, na co to fungovalo, nevím. Takže klidně zase pište. K tomu jsou i tyto dva plechy. Ty přijdou okolo těch dvou brzdičů, co máme tady, to si za chvíli ukážeme. Takže jde to k nim, jo, mělo by to být, si to položím, mělo by být umístěný v tady téhletý části tady, jo. Mám tady i držák jízdního řádu, tady tabuli černou a přijde potom namontovat takto sem nahoru na tady ten stojan. Když už jsme u toho stojanu, sem přijde potom namontovat rychloměr, který mám tady. Ten je prostě nádherný, veliký, masivní kovový kousek a jsem za něj strašně rád. Zase bylo to kompletně s tím, jo, což je velká výhoda, protože schání se docela špatně. Samozřejmě asi, když máte nějaký známosti, anebo se domluvíte se správou jakoby železnic, tak asi je to možné ho někde sehnat, ale takhle jednoduše s celým panelem se to nestává. Takže to je taky velký plus. Vidíte ještě, že fungoval mechanicky, ne elektricky. Samozřejmě dá se rozdělat. Tady, když to povolíme, tak na stranu, tak tady máme to jeho jádro. Vidíte, že tam je ještě i ta páska na tom namotaná, je tam veškerý ten mechanismus, což je taky fajn. Je tady dokonce i to původní schéma, což je taky velký plus, protože to pomůže při nějakém tom zapojení. Oživovat ho úplně nechci, protože za první nemám zkušenosti s programováním Arduina a tady těch věcí, neumím to, ale chtěl bych mu zprovoznit podsvícení. Takže si myslím, že i když bude jenom svítit, když zapnete přepínač světlení přístrojů, tak i tak to bude mít hezký efekt. Tak, dále tady máme brzdiče, takže jak vidíte, máme tady brzdič BP, lokomotivní brzda, tady máme BS2, což byla vlaková brzda. Jestli se ptáte, jak vlastně ten brzdič zprovoznit, všecko si řekneme ještě v tady tom videu, to i o tady tom. A říkám dopředu, chtěl bych na tady to téma dělat videí víc, myslím si, že by i mnoha lidem to mohlo pomoct, pokud se do něčeho podobného pouštějí. Tak myslím, že každá rada je dobrá a mohlo by to i několika lidem pomoct snad. Takže v podstatě tady to je vlastně pult, co mi přišel, takhle celý se všema věcma, co tady vidíte. Je toho fakt hodně,
jsem za to hrozně rád, že to mám, že se mi to podařilo vůbec najít, spíš jen tak náhodou, protože jsem nějak na to nekoukal, jen tak tam mě vyskočilo najednou a neváhal jsem a jsem rád, že to mám tady, že se to povedlo a nemůžu se už dočkat na to, až to budu zprovozňovat. Dále teď o tom zprovoznění. Co jsem se tak díval, většina lidí, co píšou na facebookové skupiny ohledně tady těch panelů a všech tady těch zařízení, co tady jsou, tak co se týče brzdičů, tak jsem koukal, že to většinou řeší přes buď potenciometr, anebo encoder. V podstatě jak ho tam umístit, řeší to tak, že ten brzdič celý rozeberou, všechny ty převody, co tam jsou, upraví si to v podstatě podle svýho a ten encoder tam namontují, či ten potenciometr a potom to posílají ty informace jakoby na analogový vstup řídící desce, ať už Arduino či Pocaseu. Jinak pokud byste nevěděli, co je Pocase je, já to taky nevěděl původně, zjistil jsem to před několika dny. Je to deska, která se používá na tyto věci, používá se i do průmyslové techniky celkově, ať už na CNC stroje nebo jiné věci, ale je to deska, ona je dost podobná tomu Arduino, liší se spíš tím, že ten program, co v tom děláte, není jakoby spíš program, ale jenom nastavování nějakých parametrů. Může se chovat ať už jako klávesnice, tak i jako joystick, záleží to jenom na to, jak ho nastavíte. Jo, takže nemusíte ho složitě kódovat, vymýšlet žádný kód, ne, nic takového. V podstatě jenom mu nastavujete nějaký parametry, to znamená, dám příklad. Chcete zprovoznit tlačítko houkačky, tak vy dáte normálně klasické napájení, má zase napájení 5 V, dáte mu 5 V jakoby vstup přes tlačítko samozřejmě, aby to bylo čím aktivovat, a ten vstup, když si rozkliknete, vy tam uvidíte na tom programu takovou tabulku s jednotlivými pinama a vy když si rozkliknete ten daný pin, na který ho chcete, aby vám to četlo, to tlačítko, že on by to měl vidět, když to zmáčknete, tak on by snad měl vidět, nejsem si jistý, že je aktivní. Tak když ho vyberete, tak buď zvolíte, jestli to má být digitální vstup, digitální výstup, a pak ho buď můžete tam nastavit jako joystick nebo klávesnice, takže v tady tom případě jsme to potřebovali jako klávesnici, jelikož v OpenRails je pro houkačku klávesa mezerníků, takže vy si potom vyberete, tam máte tabulku, kde si vyberete, jaká klávesa má být tím vstupem vlastně ovládaná, a když tady to uděláte, vy tu informaci uložíte a on už by byl schopný snad po tom zmáčknutí jakoby poslat ten signál do toho počítače a v textovém dokumentu byste měli tím pádem vidět, že při tom zmáčknutí se vám aktivuje ten mezerník, takže vám to bude dělat mezer. Všecko bychom si ukázali, já to mám přes ten Pocase v plánu řídit, chtěl bych to mít jako řídící desku, hlavní kvůli ten mozek toho, protože Arduino neumím, takže chtěl bych to řešit přes tady to. Samozřejmě přijdou tam ještě různý relátka, tady ty věci na různý spínání, jelikož budu tam nejspíše používat 3 různý napětí, znamená budu tam používat 5 V, 12 V a 24 V. 24 V pro ty kontrolky, protože ty jsou na 24, samozřejmě fungují i při nejnižším napětím, ale chtěl bych mít těch 24, aby to měl ten plný svět pěkný. A 12 V bych používal na tu vedlejší elektroniku, ať už jsou to relátka, tady ty věci, nebo něco jiného. Chtěl bych samozřejmě to ještě doladit do nějakého rozvaděče,
ve kterém to všechno bylo umístěné. Samozřejmě nesmí tam chybět pojistky, protože přece jenom té elektroniky už tom bude hodně a je fajn to něčím jistit. Takže určitě pojistky. Ještě jsem to jsem už říkal vlastně, že 5V se napájí ten pokejs, takže těch 5V bude pro tu řídící desku pokejsu. V podstatě dále budu vymýšlet ještě tu konstrukci toho samotného panelu. Já bych to chtěl rozdělit ideálně na 3 části, to znamená, že zvlášť tu levou část společně s tím držákem toho tachometru a toho držáku na ten jízdní řád. To by byl vlastně jedna část panelu. Chtěl bych na to použít nějaký trámky dřevěný ideálně, který bych si nařezal, vytvořil bych nějakou konstrukci, hlavně bych si nejdřív chtěl vytvořit 3D model, abych měl nějaký rozměry a rozpočítat si celkový množství toho materiálu, co se týče jenom té konstrukce. Takže to by byla ta jedna část. Udělal bych to hlavně s pojezdem, aby se s tím dalo pohybovat, protože přece jenom když ten panel složíte, už je to nějaká váha a bylo by určitě fajn to mít nějak jakoby polohovatelný, jo? Znamená, chcete se to někam posunout, tak je fajn to mít prostě na pojezdu, aby se s tím dalo dobře manipulovat. A zároveň by to bylo oddělené, aby se to dalo i dobře skladovat. Znamená zvlášť tady ta levá část, zvlášť středový panel a zvlášť tady ta pravá část s tím bočním panelem. Tak, výhoda je, že nemusím teda řešit ten středový panel, ten je v podstatě už vyřešený. Ten už přišroubuju k těm 2 zbylým panelům, by to vytvořilo ten celek pak. Jo, a další věc, co se týče ještě zapojení, tak z každého toho panelu bych dal nějaký vícepinový konektor, který by se prostě jenom zapíchl na ten hlavní panel. V tomhle případě to bude tady ten boční, v něm bude veškerá elektronika, veškerý řízení, vlastně rozvodní skříň a tak dále a tak dále. Takže to je nějaký můj plán, co bych a jak chtěl dělat. Samozřejmě při tady těch postupech je ideální si nejdřív nějak vytvořit ten model toho, jak by to mohlo vypadat, nějak si to nakreslit. Ideálně pak, když máte ten model nějak té konstrukce, začít počítat nějak ten materiál, samozřejmě pak jsou i ty elektroschémata tomu dobrý, jelikož není dobrý, když prostě máte už to postavené a jenom začnete zapojovat, ale v podstatě vy nevíte, jak přesně by to mělo fungovat. Takže ideální si nejdřív to třeba někde jenom vyzkoušet bokem, pak pomalu začít tvořit tu jednotlivou elektroniku. Další dobrá věc, co je k tomu určitě fajn, je si dělat i popisky na jednotlivý ty vodiče, ať už jsou to kabely nebo právě ty vodiče, jelikož pak už se vám stačí jenom podívat do toho schématu a vy víte, kam ten jednotlivý vodič vede. Takže kdyby se vám náhodou v podstatě stalo, že by vám vypadl od někať, tak vy víte, kde ten vodič má být, protože bude tam v podstatě značení, na jaký místo má přijít. Takže takhle bych chtěl ukázat ten svůj nový projekt, co teď chystám. Jak už jsem říkal, chtěl bych z toho dělat vícero videí, ať už je to z té konstrukce, nebo té elektroniky, nějakého toho nastavování toho pokejsu. Určitě bych to chtěl ukázat. A tímto vám děkuju, že jste tohle video dokoukali až do konce. Budu určitě rád za komentáře, like, odběr, zvoneček, aby vám další video neuniklo. A já se s vámi budu těšit opět příště u dalšího videa.